No jak říkám, vážně, svátek, splněný sen, všechno dohromady, přišla spousta lidí, všechno se povedlo na jedničku, nevím, nic bych dneska nezměnil. Tak byl jsem trošku opatrný, jo. Vím, že včera jsem zkoušel mít čepici na helmě, ale to nebylo zas tak dobrý, tak jsem dneska splašil od mamky dokonce lyžařskou kuklu a můžu říct, že to byla pecka, určitě to v ní odehraju i ten další zápas.